Evo se da ekipa sa nas koja imamo s Libanej komentuju Spotify kanceláře, uděláme kvěc samé 3-4 díly. Pokud budete chtít další díl, tak dejte se 10 lajků, uděláme pokračování z bílých, jejich 9. Ok, takže my teda můžeme začít prvním. Samozřejmě to ještě to budu i komentovat, jo. Takže takhle budu i vystupovat. Celkem chod je dobrý. OK, to je celkem velký. Srabá kvalita. Bum. OK. Kámo, to chceš mi tady to mít doma, to chceš. Takhle tady ty noty a hudbu, prostě. Ty kejvátka tady. Podsaď až sem, to je 1, 2, 3, 4, 5, 6, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, to je celkem hodně. Koukám, že trochu tady jsou, koukám i eco-friendly trochu, takhle honce. OK, tak ten je pěkný čelovací koutek, ten bych chtěl domů. Komu, jak to takhle mění barvy, to je hustý. To je extrémně mega hezký. OK, druhý patro, extrémně hustý. Wow, tak ten je cool. OK, tak to je pěkná chodba. Come work lunch, kam to je hustý. Kamo barista, barista tyjo, tak to tomu taky nesmí chybět, ale tam jak jsem měl luxusní. Herní místnost, OK, tak to mají to pěkně vybavený. Dynamic workspace. OK. Teď to jim přejmím pro dva. Taky ta stěna, takhle ta stěna je mega hustá. Pokračujem. Takhle to město, to je extrémně hustý. OK, máme první za sebou a my jdeme na druhý. Ale když nějaké předtím stopnu. OK, máme to připravený druhý díl. Ještě nám zbývají dva. A my jdeme na to. Jdeme to prodlužovat. Kámo, tak jsem je luxusní.
OK, první patro, vítej. Kamo to logo, prostě jsi takhle, takhle chodbo a ty máš přesně, co máš logo. Tak se mě hustý. Jasně, třetí patro, už by tady nechybělo. Workshop Arena, to bylo tady to. Tady to zatím. Self, Maya, Runway, Green, Hello, Dory. Jako jsem toho dost. Google Meet tady koukám. Nice. Ale to je mega hustý, prostě takový povídací místnost. Další. Zase tady byly pro dva. Tady zase bylo pro dva. Další patro. Další patro, předposlední. Kamo, to logo tady u toho parketu, to je mega hustý. A to je i piano, to je taky další logo tady. Popstage set city. Takový mini koutek. Čekaj, to bylo. Tady, prostě takový mini koutek. Prostě si sedět sám s notebookem, se sedíš, pohoda. Aha, tak koukám, že tam mají další místnost, tady budou mít. A to znamená, že to nemají ani hotový. Takže tady můžeme takhle malinko, můžeme přeskočit. OK, máme další za sebou, nice. Najdu další díl, tak sám ozvu. OK, pokračujeme ve třetím díle a jdeme na to. Tady je nula, hustý, a to je R-ko. Listen is to everything. Ano, to má taková slogan. X-ray! X-ray, sice se blbě píše, ra-i. A to je blbě, ale je to X-ray. V češtině to říkám. Kámo, tady ten hokej stolní, tak jste mě hustý. Hokej, pardon, fotbal. Kámo, tak jste mě hustý. Tak jste mě moderní. Pardon, jako tam chvilku stopnu, se sebe, si natáčím. OK, 9 minut. Tak taky na chvilku přeskočím, jo. Nebo... Hned jsem zpátky, jen takhle stopnu.
OK, můžeme pokračovat, protože už jsem měl, já nemám koupený. Ano, natáčím na bandika, max se můžu natáčit 10 minut a už to skoro 10 minut a my pokračujeme. Hrnek, hrnek, hrnek. Do kafe, když tak překladu to je kafe prostě, nebo kavárna, no. Kamu, wow, druhej fotbálek, tak jak se mě husí takhle sedačky, takhle, ty máš i rybník, kdyby byl rybník. Akvárko, wow, tak jak se mě hustím. A teď takhle ty regály tady takhle u vchodu. Tak to je pěkný anděl teda. Se zbrýl mám takový frajer. Posluchací místnost. Další hrnek. Jenom takovou malou výzvu jo. Kolik tady je hrnků bude v tomhle videu? Napište do komentářů. Kámo, wow, takový meeting room, takový chceš mít doma. Extrémně cool. To už je další patro, a že se zmíním těm hrnkům, jo. Může to být jakýkoliv, jaký různě barevný, prostě různě, jo. Tak to je nějakou, ty vole. Pardon, že taky mluvím, ale to je ta kuchyňše k tomu. Kamo, si ti představte, jak to sakra může vypadat v noci nebo večer. Je prostě všude tma a jenom svítí baráky. Kamo, tu se tak by tak luxusní, úplně krásně. OK, máme další díl za sebou a tady poslední díl, čtvrtý díl. OK, pokračujeme. Jdem na to. Dokonce to je i v Berlíně, jo. Německu, jo. Tomu k těmu hrnku dáme i výzvu, kolik tady bude takový těch logů, jo? Spotify, jo? Napište to tam do komentářů i těch hrnků, kolik jich tam bude ve videu a kolik tam bude i těch logách, loga, jo? A to dostanete nic, jenom prostě taková soutěž malá. Asi jen tak prostě pro povědění. A počítej si tyto logy i na obrazách, jo? Všude prostě.
Kámo, taky chceš mít studio krásný, jak jsem je cool. Green room, jo, a to je jako sakra zelenýho, to nic není zelenýho. To nic není zelený, ok, pokračujem. Games room. To je pěkné, já už musím tady mít stěnu, ale wow, tak jsem měl hustý Berlíně. To mi neříkej, že to tady je bowling, to mi neříkej. To chci vidět. Aha, to je stage. Ale wow, kámo, to je tak cool. Kao, prosklený výtah, to chceš doma. Nebo někde všude. Ty krávo, co, to je extrémně velký. Tady je střecha a tady je zem. Si představte nějak takhle velký, jak takhle. To je extrémně velký. Kam, yes, to je extrémně cool. Nic lidi, jsme na konci tohoto videa. Pokud se tady ten díl líbil, ohodnocení Spotify. Ale jako ohodnocení Spotify, prostě kancelář Spotify, nebo prostě práce, no. Takže jestli chcete pokračování, dejte sem 10 lajků, udělám další pokračování, takže si tady sám rozloučím. Takže čau lidi.